exkluzivně nabízíme k prodeji dvougenerační rodinný dům v malebné obci Zálší s výhledem na rybník. Velkou výhodou je poloha nemovitosti. Veselý nad Lužnicí i Soběslav jsou v dojezdové vzdálenosti 12 km a stejně tak i nájezd na dálnici D3. Zastavěná plocha včetně nádvoří a zahrady je o celkové výměře 814 metrů čtverečních. V roce 2017 prošel dům částečnou rekonstrukcí. V prvním nadzemním podlaží se nachází prostorný obývací pokoj, ložnice a dva dětské pokoje. Dále samostatná toaleta, koupelna se sprchou a saunou v japonském stylu. Ve druhém nadzemním podlaží nalezneme kuchyň, slunný obývací pokoj, dětský pokoj a ložnici. Dále je zde koupelna a samostatná toaleta. Z druhého nadzemního podlaží je přístupná velká terasa s krásným výhledem do krajiny. Celá nemovitost je podsklepena. Najdeme zde garáž, dílnu, dříve prádelnu a kotelnu. Díky dispozicím rodinného domu 124 metrů čtverečních je ideálním místem pro vícepočetnou rodinu. Velikost udržované zahrady je 625 metrů čtverečních. Najdeme zde ovocné stromy a keře. Ve stavbě, která stojí vedle domu, se nachází dílna a kryté parkování pro dvě auta.